Kapitola větší, o menší, ostra na dvě, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Příklad graficky. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si nejdříve zadání slovní úlohy. Martin má 19 korun. Vítek má o osm korun méně kolik korun má Vítek? Bezva. Dáme se do zápisu a do znázorňování. Takže Martin má, to je tady, 19 korun. Zapíši 19. A na ose, na té číselné ose, najdu 19. To nemusím počítat, to je o jednu méně než 20. 19 a já už umím zacházet s pravítkem. No to by bylo krátké pravítko, takže si to pravítko trošku protáhneme a pěkně narýsujeme přímou čáru od nuly až k 19. Perfektní, tak. Teďka Vítek. Vezmu si jinou pastelku. Vítek má o osm korun méně to o osm méně je moc důležité proto to zapíši o osm méně méně co to znamená o méně znamená ubírat o jednu méně o dvě o tři o čtyři o pět o šest o sedm o osm až sem o 8 méně. Takže zase pravítko. Pěkně. Tak a pěkně po ose pomocí pravítka přímá čára. Jak je dlouhá, zatím nevím. Tak, abych se to dozvěděl, musím vymyslet nějaký příklad. Takže 19, to měl ten Martin. Já si to pro jistotu ještě mohu znázornit penězi 19, to je 10 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O méně ubíráme, musím odčítat. O 8 méně musím odčítat 8. Čili o jednu o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8. Takže výtek má pouze 10 a 1 k tomu a tady to odpovídá také. Ano, tady je to také 11. Takže 19 minus 8 rovná se 11. Chtěl bych napsat odpověď, takže musím do otázky. Kolik korun má Vítek? Odpovídám, Vítek má 11 korun. Začátek věty, velké písmeno, ale pouze k druhé pomocné lince. Ví... Jaké je tam i? Musím se podívat. Tady je měkké. Mm -hmm. Vítek. Lebe by byl Vitek, Vítek. Má. Zase nesmím zapomenout čárku na dlouhým. A. Jedenáct. I číslice k druhé pomocné lince. Itek má jedenáct korun. K. O. R, U, N. Na konci věty tečka. Je to vlastně věta oznamovací, která nám oznámila, kolik korun má vítek. Takže co si musíme zapamatovat? O méně odčítat, když je to o 8 méně, odčítat 8. Kdyby bylo o 4 méně, musíme odčítat 4, A to zase někdy jindy.